Is that Eggven? Oh my god! Chat s ním musí být, s ním musí být možnost romance určitě. Max. Já, chat, já jsem to nevěděl! Já jsem to nevěděl! So, I'm a hugger. Are you a hugger? Oh můj bože, já jsem cancelled plus horny. Neklipujte to. Neklipujte to. Neklipujte to.